jsem 200 alb, skoro 5000 tracků. To je dejme tomu 20 řádků na jednu sloku. Celkem 100 000 rýmů, 2 miliony slov. Rapovat tak moc asi znamená, že jsem co. Poslechnout celou mou tvorbu ti zabere 8 dní, možná 9, 10 dnevní, spočítat to neumím. Jsem dávno závislý na výrobě desek, mám jich připravených vždy tak 10 na rok napřed. Vymyslet koncept, dát mu název a vše. Jsem nejbizarnější grafoman ve hře ze všech, takže nemůžeš po mně na tomhle albu chtít vraždy, protože ho udělám stejně jako dělám každý, chápeš? Sednu k papíru, propíšu se do vesmíru, bohulím repráky doprava, udělám brzý díl. Nahraju to za 3 dny, takže sedni na prdel a poslechni moje album Poslední. Nějaký fragmenty a beaty, ze kterých vznikne malba. Tahle ta skladba je na rozehřátí rapu o tom, jak rapuju už po 150. Tenhle žánr nejde pochcet, i když to tak může vypadat. Zapni si rádio, je plný fejkových prasa, co sice umějí rýmy podříkat, ale to je vše. Nemaj postavení ani kredit v téhle hře. Přišel si pozdě, karty už jsou rozdaný, všechna esa v rukávu jsou už dávno schovaný. Nesnaž se prosím znít jako intelektuál, stejně tady nikdo nemá páru, o čem srapoval. A už vůbec neskoušej bejt hard, když jediný, co umíš, je kurva fetovat. Historii nesmažeš, život není prohlížeč. V téhle hře jsem šéf a ty uklízeč. Věc se má tak, že nikdy nepřestanu rapovat. S tou věcí se totiž nedá doopravdy přestat. Navíc mě to baví, mám pořád hlad a nejsem kali, abych neměl o čem psát. Ale kam se posouvat, nahrál jsem song 5000krát. Málo kdo na téhle planetě tohle může znát. Takže už se nechci dál angažovat. Možná budu nahrávat, ale nehodlám nic vydávat. Co teda budu dělat? Třeba hrát na housle. Mám tuny hudby na poslech, pohrabu se v sample. Vždycky jsem rád čet a je dost filmů, co chci vidět. Taky mám rodinu, jako každý člověk. A až budu v důchodu, budu mít čas na poslech svýho rapu. Zabere mi to 2 roky, sjet všechny mý tracky. Začal jsem dělat trap v roce 2005, pak do rok 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, a teď je 19. To je spoustu let, je čas dospět, rozloučit se s rapem, tímhle albem, tímhle songem, ber to jako Sbohem. Hej, takže poslouchej, tady Tao Quit a.k.a. Cosmic Armor Quitterman a.k.a. Splajt Jeruzalém a.k.a. Ultron a.k.a. Bitch Bastard, taky zvaný jako Venom alias Yamaha Quit neboli Air Mac Macro Escape Space Core a.k.a. Corbin Dallas. Další nickname je MC Vrchlavý, také Quaderno, G-Bliss nebo Dr. Fuckenstein a.k.a. Profesor Zoom. Moje poslední album, jsem funky, nejsem hippík, hippíci jsou mdlí. Já jsem profík, to co umíš ty, já dám 3x tolik. George Clinton je můj fotřík, Prince byl můj bratřík. Smilím, protože jsem funky, polož si otázku, kdo je pít funky než já. Super ultra funky, šukedelistický.